na swingers party. Prostě, když se mi líbí nějaká holka, řeknu, Vandi, já myslím, že je krásná. Já bych to s ní rád zkusil. Šokujete to? Petře, já myslím, že tobě by se to líbilo. Já myslím, že asi ani ne. Ta svoboda je něco úchvatného. Já jsem tě nikdy takhle neviděl, ty jsi to hrozně užívala. Říkáme tomu heroinu. Čím víc jí to budeš odpírat, tím víc to bude chtít dělat. Ty bys to chtěl dělat na vás.